Přátelé, Ben Matek tady a já mám v ruce naše dva bestsellery a to jsou kytice 100 růží. Tady vidíte retort v dílce 50 cm a tady vidíte retort a krémové růže solsy také 50 cm. A protože bereme z Afriky velké množství růží celý rok, tak jsme si zabukovali cenu a můžeme vám ji nabídnout za super peníze i na Ben Matek, takže žádný nesmysl jakoby na Valentína, o 10 Kč levnější než na Valentína to je, takže mrkněte se retort. Ve stovkový kytici, plnokvětá růže dlouho vydrží, takže mrkněte do našich stovkových kytic a kdo chce na Den Matek potěšit maminku, tak tady může otestovat stovkou kytici. A ještě taková malá rada. Těch 100 růží vypije obrovský množství vody. Od nás si dostanete takhle. Tady máte pásku, kde to máte zastřihnout. Je důležité ty zastřihlý konečky zastřihnout, aby se ty růže mohly napít. Pak tady zdarma vždycky máte přibalenou výživu a dezinfekci, abyste neměli ve vodě bakterie. Ta gumička nevzhledná, ošklivá, je tam jenom proto, abyste si to mohli dobře zastřihnout nebo zaříznout, aby vám držela ty stonky pohromadě. Jakmile to uděláme, tak ji sundejte, dejte ji do vázy. Tohle samozřejmě taky zahojte, to je jenom, aby se na to dostala vlhkost, aby se to někde nepoškodilo při přebalení. Zůstanou vám růže a nezapomeňte vodu do výšky téhle stuhy. Přátelé, takhle 100 retort na Den Matek. Mějte se krásně.